Zima, sníh, námraza, ledovka. Pokud řidiči uslyší tato slova, mají chuť zůstat doma a nikam nevyjíždět, anebo alespoň počkat, až se počasí a sjízdnost silnic zlepší. Ale co mají dělat ti, kteří musí vyjet, aby silnice uvedly do sjízdného stavu, tedy cestáři? Jak všestranně náročná je práce těch, kteří v zimních podmínkách musí sjízdnost silnic zajišťovat, tedy například práce řidiče posypového vozu či sněhové frézy, si běžný uživatel silnice jen těžko dokáže představit. Autosypač, jehož hmotnost přesahuje 25 tun, je ve svém základu pouze upravený nákladní automobil, který je vybaven sněhovou radlicí a sypací nástavbou s rozmetadlem posypu. Na zledovatělé silnici je tedy řidič tohoto sypače ve stejné situaci jako kterýkoliv jiný řidič nákladáku. Je zde ale jeden zásadní rozdíl. Pokud dostane příkaz k jízdě, musí vyjet. Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje se stará o více než 3800 km silnic. Těch, které se v zimě neudržují, je stále méně. V roce 2017 to bylo pouze 120 km. Udržované trasy jsou technologicky rozděleny na 103 pracovních okruhů. Nezanedbatelnou část přípravy zimní údržby silnic tvoří zajištění nákupu posypových materiálů. Pro zimní období mají jihomoravští cestáři k dispozici 18 000 tun posypové soli a přes 22 000 tun inertního materiálu, kterým bývá štěrk či písek. Skutečná spotřeba těchto materiálů je závislá na rozmarech počasí a například u posypové soli se pohybuje v rozmezí 6 500 až 28 500 tun za jeden rok. Jak je celá údržba rozdělena a organizována, jsme se zeptali těch, kteří ji řídí a zajišťují. Marie Terezie vlastně začala tu pravou cestářskou éru, kdy teda dávala velkou vážnost cestářům a spravovala silnice, a do dnešního dne vlastně máme pozůstatky širokých alejí, kde vlastně byli kočí chráněni od sněhu, větru, počasí. No a za námi vidíte také stroj, který už je dědečkem a pochází z roku 1967, je to fréza, je to ZIL, je velmi výkonný, nicméně jeho spotřeba je velká, na kilometr je to 10-20 litrů. My od roku 2001, kdy vlastně vznikla Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje, nakupujeme pravidelně takřka ročně 6 až 7 podvozků a sypačů. Od té doby jsme vlastně měli řadu podvozků Tatra, až v poslední době tedy máme jiné podvozky, máme IVECO a v poslední rodě jsme koupili 12 podvozků Scania, která se nám jeví pro zimu jako velmi, velmi potřebná, velmi dobrá. Celá údržba silnic je řízena z krajského centrálního dispečinku, který má přehled o počasí i technice, která je k dispozici. Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje zajišťuje zimní údržbu na cirka 4000 km silnic. Jsou to silnice první třídy, druhé a třetí třídy a zajišťujeme zimní údržbu také na jednom dálničním úseku D52. Od zjištění závady vysíznosti vlastně naše technika by měla vyrazit do terénu do 30 minut a silnice jsou rozděleny v zimním období do pořadí důležitosti, kdy dálnice a rychlostní komunikace musí být ošetřeny do 2 hodin, silnice v prvním pořadí do 3, v druhém pořadí do 6 a ve třetím pořadí, to jsou ty nejméně významné komunikace, většinou jsou to silnice třetí třídy, tak je tam časový limit do 12 hodin. Informace o povětrnostních podmínkách a stavu komunikací získáváme z meteostanic. Správa a údržba silnic má 22 kusů vlastních meteostanic a dále využíváme externí stanice, které jsou k dispozici na specializovaném portálu pro správci komunikací. Klimatické podmínky v jednotlivých částech Jihomoravského kraje jsou během celého roku velmi rozdílné. V zimním období se tyto kontrasty ještě zesilují. Severní části kraje, kde se střídají různé zalesněné vrchoviny s nadmořskou výškou nad 600 metrů, jsou vystaveny častým sněhovým srážkám a mnohdy i závějím. V jižní oblasti kraje s nižší nadmořskou výškou jsou naopak častěji dešťové srážky, které na vozovkách namrzají. Tomu odpovídá i rozdíl teplot, které mohou být ve stejný okamžik velmi odlišné. V jeden okamžik tedy mohou na Mikulovsku kvést sněženky a na Blanensku bude mrznout a hustě sněžit. Důležitá je nejen technika, ale především dobře vyškolení a motivovaní lidé. Například řidiči vozidel, kteří zimní údržbu provádějí. Jednou z možností, jak je motivovat, je například soutěž o porovnávání výkonu s řidiči z jiných regionů. Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje pořádá již více než 10 roků mezinárodní soutěž v jízdě řidičů vozidel zimní údržby Cestářské Ródeo. Soutěží se v jízdě autosypačem Tatra s předsazenou sněhovou radlicí. Soutěž zahrnuje přesnou jízdu v brankách a slalom vozidla na vytyčené trase, včetně přesnosti zastavení či ovládání již zmíněné sněhové radlice. Na dojmy ze soutěže jsme se zeptali celkového vítěze. Se zmrzlýma rukama se špatně jede, jo? A necítíte ten volant tak dobře, jako když máte teplý ruce, jako když rozehřáte nebo tak. U silnic už jezdím od 74. roku, no a líbí se mě tam, je to pěkný, jo? Je to dobrá práce, no a když máte dobrý kolektiv, tak není co řešit. Správa a údržba silnic Jihomoravského kraje sbírá nepřetržitě informace z desítek kontrolních bodů rozmístěných po celém kraji a také od řidičů. Výsledky těchto informací jsou pro veřejnost pohodlně dostupné na centrálním informačním webu www.dopravniinfo.cz. Cestáři se tedy snaží být co nejlépe připraveni. Důležité ale také je, aby byli připraveni a ohleduplní i řidiči. Příjemnou a bezpečnou jízdu za každého počasí vám přejí jihomoravští cestáři.